Jsem tam. Nejsi. Nemám tam hlavu, viď? No, nemáš. Tady už ji tam máš, ale má, nemáš furt. Co teď, mám tam hlavu? Nemáš. To vidíš, jo? Hm. Kdo mi končí hlava teď? Jo, už to taky vidím, pocaď, viď? Jo, už tam jsi. Vidím. No, ale jenom takhle, viď? Jenom takhle jako malinko, ale jako už tam jsi, viď? Jo, jo, jo. Takhle tam jsem, jo. Čekej. Ne. Ahoj všichni! Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Love, tohle je moje dcera. Eliška. A tohle je naše oblíbená Káťa. A my vás společně vítáme u dalšího videa. Takže my tady dneska máme na návštěvě Káťu, to už jste asi postřehli. Káťu, doufám, že je všichni už tak nějak z předchozích videí znáte. A Dune... pak to je maminka. Ano, děkuji za představení, Eliško, to je maminka. Káťo, co dneska budeme točit? Bezlepkový věci. Budeme točit video o bezlepkový dietě. Kačenka totiž trpí zdravotním onemocněním určitým, který sebou nese ty následky, že musí mít bezlepkovou dietu. Od kolika let, Káťo, máš bezlepkový jídlo? Od 2 let. Káťa už jí 7 let bezlepkový jídlo. Vzhledem k tomu, že v Bile teď mají novou značku free produktů a Káťa ještě neměla tu šanci je všichni ochutnat, zná akorát ty muffiny, byť, který jsem jí jednou posílala, který už jste v mém videu právě viděli. Ano, dáme si. Máme tady bezlepkový muffiny, máme tady bezlepkový sušenky, za mnou tady máme ještě bezlepkový těstoviny a bezlepkový špagety. Káťo, na co se nejvíc těšíš, až ochutnáš? Na špagety. Špagety. Tak jo, takže já teď vám odběhnu, dám vařit ty špagety. A mezi tím, než se nám ty špagety uvaří a ty těstoviny, aby je samozřejmě Káťa ochutnala, tak si popovídáme o tom, jaký je život s tou bezlepkovou dietou. Káťa se určitě těší, až vám o tom něco řekne, protože Káťo, já jsem dávala příspěvek na svůj Instagram, pokud je tam ještě nesledujete, mrkněte dolů do odkazu a ptala jsem se lidí, jestli mají nějakou taky takovouhle dietu a hodně lidí psalo, že bezlepkovou. Takže doufám, že tohleto video třeba bude někomu i nápomocný a že se třeba Káťa s váma poradí o nějaký tipy. Takže my už vás teď vítáme zpátky. Teď se nám akorát momentálně vaří voda na ty těstoviny, aby jsme mohli vlastně udělat zároveň i oběd, viď? Protože je čas oběda. A už tady teď máme rozbalený muffiny a jsou to teda muffiny s kouskama čokolády. Takže první nabídneme kačence. Káťo, ochutnávala už si někdy nějaký jiný muffiny bez lepku? Jo, jedny. Tak co, Eliško, dobrý? Jsou dobrý. Jsou dobrý. A když to porovnáš s těma, který jsi jedla, tak který jsou lepší? Asi tyhle. A proč? Kvůli té čokoládě, protože s tou čokoládou je to sladší. Když ta bezlepková dieta vlastně kačence začala, tak já jsem ty určitý věci od ní ochutnávala. Bezlepek určitě není záruka toho, že to bude dobře chutnat. Člověk si na to musí zvyknout. Tím, že to kačenka má od malička, tak je na to zvyklá. A musím teda říct, že doba už se posouvá tak dopředu, že třeba tyhle ty muffiny, na těch vůbec není znát, že by byly bezlepkový. Další věc, kterou musela vlastně maminka kačenky řešit, když ještě Káťa byla malinká, když nastupovala do školky, tak bylo stravování ve školce. Pamatuješ si, Káťo, jak jsi jedla ve školce, jak jsi třeba měla obědy a svačiny? Vařili ti tam? Máma mi nosila krabičky. Takže mamča ti vařila doma vždycky a dala ti to sebou do školky. Mm-hmm. Protože tam jsi byla jediná, kdo měl bezlepkovou dietu. Ano. A teď ve škole, protože chodí Káťa samozřejmě do školy a ve škole to máš teď jak? No, že nám tam vařej, my jsme 3 bezlepkový, tak nám tam vařej bezlepkový. Ve škole má aspoň Káťa maminka tu výhodu, že tam nemusí vařit, že vlastně tam mají ty 3 děti bezlepkový, takže jim vyšli vstříc a připravují jim speciálně bezlepkový jídlo. Kači, víš třeba kolik stojí ty věci, které ti mamka kupuje, ty bezlepkový, jsou třeba dražší nebo jsou stejně jakoby drahý jsou jako dražší. Naše peníze? Jako naše peníze. Jako naše jídlo, co mu chtěla říct. Takže jsou dražší. Ano. A víš třeba, kolik stojí tvůj chleba, jakoby bezlepkovej? Mm. Já mám takový pocit, teď bych kecala, že se to pohybuje něco kolem 60-70 korun za chleba, nebo za takový ty veky, vejte ti mamka taky kupuje nějaký takový bagety. Takže je to poměrně o dost dražší. Když přijdeš někam na návštěvu a máme třeba tvoji poslední návštěvu u nás, když za tebou přišla moje mamka, a přinesla ti Kinder. Jak to máš s tou Kinder čokoládou třeba? Kinder čokoláda je, tam je ten lepek s tou sušenkou. Uh-huh. A Kinder vajíčko je čokoláda. Jako, ta je bezlepková, přitom nic není. Jo, takže je to takový paradox toho, že my máme prostě třeba s mojí mamčou zafixovaný to, že vlastně Kinder vajíčko Káťa může, Kinder vajíčko prostě normálně jí. Kinder Joy už třeba nemůže, protože tam je sušenka. A Kinder čokoládu jako Kinder čokoládu můžeš? Jo, to jo. Tu můžeš. Takže jakoby tam je vždycky ten kámen úrazu toho, že když je nějaký výrobce, tak neznamená, že všechny věci od něj jsou jakoby bezlepkový.
Co se týká třeba běžných potravin, jíš něco, co je normální k dostání a není na tom jakoby bezlepek ten obrázek? Vybavíš si nějaký jídlo, který kupuje mamče normálně? No, nemusí tam být ten obrázek, to tam může být napsáno. Jo, a co to je, co ti mamča může koupit jakoby normálního, klasického? Co jí třeba bombéry? Jo. Hamburky, vej, ty si vybavím, ty můžeš. A co ještě taková běžná věc? Vím, že lízátka, že jo, se kupovali hodně ty klasický standardní, těch taky nic není. Takže jako lízátko, když Káťa dostane lízátko, tak není potřeba ho kontrolovat. Ale je fakt, že když prostě Káťa dostane někdy nějakou sladkost, tak to mamča musí nejdřív překontrolovat. Potom jí to teprve může dát, anebo musí rozhodnout prostě o tom, jestli to Káťa jíst může nebo nemůže. Dal ti takhle někdy někdo něco, co nevěděl, že nemůžeš? Nebo stalo se ti někdy, když jste byli třeba na nějaký velký akci, kde byly kolotoče, že se tam něco rozdávalo jakoby a dali to přímo tobě a nestalo? Mm-mm. Já nevím, jestli vy si vybavíte třeba video, kde my jsme byli vlastně na Brumíkovo akci a Lička tam byla kosmonautem a na konci za to, že absolvovala tu kosmickou jízdu, tak dostala Brumíka a já jsem vám v tom videu pokládala otázku, jestli víte, proč ten Brumík šel mně do ruky a ne Elišce. Můžeš třeba Brumíka? Ne, nemůžu. Protože tam je pšeničná mouka, viď? Takže to byl třeba ten jeden typický důvod, proč, když se někde rozdávají sladkosti nebo se dávají odměny a je k dispozici rodič, to je ten přesně důvod, proč by to mělo jít jakoby k rodičům a ne k dítěti. Kačka už ví, už se vyzná, už si pamatuje ty věci, které smí a které nesmí, ale samozřejmě ve 4 letech by asi těžko jako někomu řekla, já tu sušenku nechci, já ji nemůžu, protože byla prostě malinká a takhle malí děti nejsou schopní se zapamatovat a určit, co je pro ně dobrý a co ne. Protože samozřejmě, když dám Elišce svý 3letý dceři chili, tak ho prostě sní, protože samozřejmě neví, co jí bude čekat potom, že to strašně fálí. Nana. Ale jo, jo. Nana, já se bojím. A čeho se bojíš? Chili. Tak, teď bych teda přišla k tomu, chceš ochutnat ty sušenky? Jo, slyším. Ty jsi ještě nikdy neměla tyhle ty vy? Já měla ty vlastní. Teda, ty voní. Ačka, počkej, já ti dám bután, jo? Takže tady vysypeme pár sušenek. Je, oni voní stejně jako mě něco tam... Tak mě něco připomíná. Připomíná? Jako sušenky, ale nějaký. Já jsem teda sama zvědavá, protože jsem je ještě taky nikdy neměla. Jak budou chutnat? Vypadají takhle. Akorát mi přijdou... Všechny bezlepkové sušenky jsou takhle tvrdší? Nebo ne? A mně tady totiž asi není tady nadarmo ten hrnec s čokoládou. Ty sušenky jsou, nebo s kafem, spíš tam je latte, ty sušenky jsou tvrdší. To znamená, že jsou ideální pro to, aby se máčely v kafe, kafe nepiješ, takže v čaji. To je pochopitelný, že kafe nepiješ. Takže jsou jakoby ideální na to, aby se do něčeho jakoby namáčely, aby se krásně rozmočily a pak vlastně teoreticky budou jakoby vláčnější. Tak a ještě poslední otázku, Kači, kterou na tebe mám, tak je to, jestli existuje v dnešní době, protože když si vemu, když ti byly ty 2 roky, tak bylo strašně těžké schánět bezlepkové věci a vím, že tvoje mamča musela jít na různý veletrhy, aby si rozšířila obzory, taky si jezdila pak s ním, byli jste, abyste vlastně zjistili, co všechno můžeš, co ten náš trh nabízí, ale je něco v dnešní době, co by si chtěla ochutnat, ale v bezlepkové variantě se to nevyrábí. Jako třeba nějaký druh, já nevím, zmrzky, nebo nějaký druh čokošky, něco, co si viděla třeba v reklamě a vypadalo to parádně, ale... No jako třeba čokoláda a v tom Oreo, tak to nemůžu. Jo takhle, takže ty jakoby myslíš, že veškeré věci, které jsou s Oreem, takže by si třeba chtěla ochutnat, ale nemůžeš. Takže Oreo ti jakoby dostalo, vypadá to dobře, ale ty to nemůžeš, protože ta sušenka je s lepkem. Tak já tě můžu naprosto uklidnit, já teda nevím, jak jste na tom vyschválně, nám dejte vidět do komentářů, ale mě teda Oreo nijak nenadchlo a myslím si, že ještě teď ho máme plnou skříň, protože ho vždycky někdo donese a mě to Oreo prostě nechutná. Takže sorry všem, co nám nosíte Oreo, ale když víte, že mi to nosit nemáte, to Oreo je fakt úplně takový jakoby nějaký reklama, je dobrá, to uznávám. Tam teď snad zpívá Ben Kristoval tu písničku, viď? Nějakou letní. To mi zůstalo teda v hlavě, ale že by Oreo byla nějaká hit paráda, to teda pro mě úplně není. Když jsme u toho porovnávání, Kači, tak muffiny nebo sušenky jsou lepší? Oboje je dobrý, jo. Tak to mám radost. A budeš to chtít po mamce koupit? Jo. Jo, takže jí to fakt zná. Tak to je paráda, to mám radost, že ti to chutná. Já jdu teď zkontrolovat ty špagety a těstoviny. Doufám, že už to bude uvařený a když tak to naservírujem,
Nevím teda, jak se před kamerou jí těstoviny, to jsem ještě snad asi neskoušela. Každopádně všechno jednou poprvé a já to jdu zkontrolovat. Takže my už máme těstoviny hotový. Káťa tady má teď nadaný špagety s kečupem a dej je teď úplně vůbec poprvé ochutnat, tak jsem zvědavá, co na ně řekne. Dobrý. Jsou dobrý? A jsou třeba porovnatelný s těma, co jíš doma? Jo. Jo, takže ty špagety jsou prostě stejný jako všechny. Jo. Tak, Kačenka už má v sobě teď celý tady špaget a teď se jde pustit na těstoviny, jak jsem zvědavá, co na ně řekne. Mě teda moc chutná, jo, už je tam jim. Přijdou mi lepší než ty špagety. Než ty špagety, jo. Mě teda taky. Já se taky přiznám, že mi přijdou chutnější a jsou srovnatelné. A ty budeš papat hvězdičky, ano. Ty jsou stejný jako ty, co máš doma, nebo ne? Jsou lepší. Jsou lepší. No tak paráda, takže tady máme dneska dobrý muffiny, dobrý sušenky k čaji, srovnatelný špagety se všema ostatníma bezlepkovýma špagetama a těstoviny, které teda budujou a oni teda taky budujou, vůbec na ní není znát, že jsou bezlepkový. No, já si myslím, že je nejvyšší čas s váma se rozloučit, Kačenka je ještě pořád hladová, já nechápu, kam to ta holčička dává. Já vám děkuju, že jste tady s náma dneska byli, budeme se na vás těšit zase příště, viď? Mhm. Mějte se hezky, nezapomeňte nás odebírat a zase někdy. Ahoj! Ahoj.